paní Mašinová. Malujeme teď celý na pankráci. Něco jsem našel. Milovaná Zdeno, moje drahé děti, snad se k vám tento dopis dostane. Odešel jsem bojovat. Kde jsi to vzal? Bacha! A svůj boj jsem prohrál. Věřím však pevně, že hájit svobodu svou i vlasti je povinností každého z nás. Rozstřelí vás na hranici. Kdybys to neudělal, udělá to on. Bez svobody nelze žít.